všichni ti, co udělali tady tuhle úžasnou akci. Takže za spocenou chvílečku díky moc za hoj! Penzistor, to ti dva, já jsem vedoucí, já zdravím všechny, já všechny zvu. Takže Penzistor, čau. Zdravím všechny Přerováky, jdou nám tady s váma úplně skvěle, byli jste úžasní, báječní, skvělí a užili jsme si koncert. Mějte se nádherně, ahoj.